Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u prvního letošního prázdninového magazínu. Ohlížíme se v něm za oslavami konce školního roku a nechybí ani letní radovánky. Za těmi jsme se vydali na ranč Valkýra, který obsadili malí táborníci. Jedna z reportáží se věnuje kontejnerovým místům v Hustopečích a pravidlům správného třídění odpadu. S kamerou jsme zjišťovali, co je to foodbox a k čemu slouží. Studenti gymnázia ukončili školní rok akademií. Ta se letos nesla v duchu stého výročí založení školy, které si připomeneme letos na podzim, a současně slavila 30. rok svého konání. Diváci odměnili bouřlivým potleskem všechna hudební, taneční i herecká vystoupení studentů. Vysvědčení za druhé pololetí jsou letos rozdaná, je to černé na bílém. Nastrojení prvňáčci se většinou těšili z jedniček a pochval, ostřílení deváťáci se při slavnostním předávání posledního vysvědčení na základní škole s nostalgií ohlíželi za uplynulými roky. Křížový vrch ovládli děti. Společně s organizátory z Centra volného času Pavučina, Školské a kulturní komise a Spolku všeho schopných zde slavili konec školního roku a začátek prázdnin. Čekali na ně stanoviště se zábavnými úkoly, táborák a ti odvážní dokonce přespali ve vlastním stanu. Po svižné rozcvičce, vydatné snídani a společném úklidu pak děti vyrazili vstříc dvouměsíčnímu dobrodružství. V Hustopečích je nově umístěný jídelní box, takzvaný foodbox. Najdete ho v prodejně Coopu u autobusového nádraží a jeho hlavním úkolem je pomoc lidem, kteří se ocitli v těžké životní situaci. Funguje na principu solidarity, kdy každý může přispět trvanlivými potravinami, jako jsou například rýže, těstoviny, dětské výživy nebo konzervované jídlo. To se prostřednictvím zástupců z Apoštolské církve dostane k potřebným přímo v našem městě. Se začátkem prázdnin odstartovaly letní tábory. Vypravili jsme se hned na první turnus na ranč Valkýra. Kromě jízdy na koních a starání se o ně, si děti užívali koupání v bazénu i výletu na nedalekou rozhlednu nebo zmrzlinu do města. Papír, plast, bioodpad, barevné nebo čiré sklo. V Hustopečích najdete okolo 40 kontejnerových míst a více než 200 nádob. I přes stále se zlepšující třídění se vyskytují nedostatky, kterých je potřeba se vyvarovat. Ty nejčastější ukazuje naše reportáž. Dnešní magazín končí a následující v pořadí 28. pro vás budeme mít připravený za 14 dnů. Těšit se můžete na reportáže z táborů nebo divadelního festivalu Pod čirým nebem a zabrousíme i do sociální oblasti. Mějte se hezky, přeji vám pohodové letní dny.